Jmenuji se Kristýna Horňáková. Do Pantarek jsem přišla po dvouletém angažmá ve švýcarském týmu Wizards Bernburgdorf a přišla jsem v průběhu vlastně letní přípravy. Před začátkem sezóny jsem věděla, že to pro mě bude asi něco jiného, protože tady v České lize jsem byla v týmech, které se pohybovaly v horní části tabulky. A jelikož Panterky byly nováček, tak bylo jasný, že budeme bojovat o to, aby jsme mohli hrát playoff, případně, že budeme bojovat o udržení. Do Panterek jsem přišla hlavně kvůli kolektivu, protože holky jsem znala z letních turnajů. Jak se měnily ambice, se zvyšovaly, tak bylo potřeba nějak tým doplnit. Po naší druhé extraligové sezóně v Panterkách která si myslím, že se mi docela povedla, tak jsem dostala opět, nebo dostala jsem zase pozvánku do reprezentačního týmu. A vlastně dva roky před tím mistrovstvím v roce 2019, tak jsem byla součástí toho týmu. Byli jsme tam tři a bylo jasný, že prostě místa jsou jenom dvě. Vím, že když mě nevybrali do toho týmu na mistrovství světa, tak jsem to samozřejmě trochu obrečila, byla jsem smutná, protože tady tu situaci už jsem párkrát zažila, že jsme tam byli tři a na mě, na mě bylo to místo té třetí golmanky těsně před tím EFTčkem posledním přišla nominace a volal mi trenér Golmanek, že jsem nebyla vybraná, ale mně to už to bylo jako jasný, že nepojedu. Samozřejmě jsem byla zklamaná, smutná, protože jsem tomu obětovala nějaký čas, ale bohužel, co se rád dělat, takový sportovní život. Jeden z těch lepších herních zážitků tady jsme zažili v naší druhé extraligové sezóně, kdy jsme porazili Chodov a bylo to prostě neskutečný, my jsme vedli asi pět dva, chodovačky sice pak dotáhly na pět čtyři a my jsme se pak modlili, aby to všichni nevyrovnali, ale bylo to prostě paráda, byl to fakt skvělý týmový zážitek. Každý klub, v kterým jsem byla, mi dal něco, každý něco jiného a tady jsem poznala kromě florbalových zážitků, hlavně taky neflorbalové zážitky, spoustu kamarádů a taky lásku.